No, tak to nahrávám znova pro takový ty rejpaly, jo. Že říkali, že nic v plastu nefunguje, jo. Tak se podívejte. Jo, furt to funguje. Kotel už má zapojený vlastně druhou topnou sezonu a nemám žádný problémy, jo. Vy dubový hlavy. To jsem taky nepochopil, jo. Furt jenom něco haníte, ale hele, koukejte, to normálně to funguje, jo. Žádný problémy. Prostě to běží druhou topnou sezonu, hele, je to furt stejný. Ty plastové roury, nic se neroztálo, nic, furt to funguje jak má, jo. Koukejte, jo. Tady záložní zdroj tady mám. Ještě tady mám k tomu boiler, jo, přidaný. Prostě to funguje krásně, to jsem nepochopil. Všichni dáváte jenom měď a hele, miliony do toho peněz, každému furt. Každý na tom chce jenom vydělávat, pak si jezdíte na dovolený, kupujete si nový auta. Chudáci ty lidi, ty vole, kteří vydělávají 25 tisíc, 30 tisíc výplatu, to by se z toho posrali. Vidíte to? Hele, ten kotel, jak to furt je. No. Já s tím vůbec nemám žádný problémy. Už to běží druhou sezonu. Hele, všechno plastu, jo. Koukejte. To je hotovo, ne? Žádný problém, nemám nic, tyjo. Běhá to krásně. No, příště vám zase video, jo, abyste viděli, že to prostě běhá, jak to má, jo. Občas si vyplucu ten ventilátorek, to je jasný. No, hele, ale jinak to nemá chybu. To běhá to, jak to má. Tak čau a příště za rok vám to ukážu zase, že to zase běhá, jo.